To bylo divný. Zdar, tak vás všechny vítám na tomhle kanále. Teda všechny, kteří jste tady ještě zůstali. Protože vím, že v posledních měsících moje videoprodukce nějak obzvlášť valná nebyla. Ale proč jste tady? Ta palčivá otázka. Bude ještě LHFO? Nebo už jsem se na to úplně vykašlal? Pravda je taková, že nový LHFO, tedy Lukyhlovo filmové okénko, bude. A v současné době je v postprodukci. Takže to, co mi ještě zbývá udělat, je střih. Chtěl jsem stihnout okénko do konce května. Bohužel už teď vidím, že to nevyjde. A jestli se teda ptáte proč, tak ty důvody jsou vlastně tři. A ten první důvod je práce. Jak už jsem kdysi mluvil, já jsem začal podnikat v té oblasti digitalizace analogových nosičů a v květnu se ta práce nějak nabalila, což ale jsem hrozně rád, je to dobře pro mě, protože biznis jede, vydělám si peníze. Ale problém je v tom, že to zabere hodně času a pak už není čas na ty vedlejší projekty, jako je třeba právě LHFO. Já vím, je to zvláštní, že vlastně když jsem chodil do klasické práce, tak to LHFO bylo pravidelně. A když jsem přemýšlel, čím by to mohlo být, tak jedna věc, která mi napadla, že prostě ta práce mě fakt nebavila a právě tím natáčením jsem si něco kompenzoval, zatímco teď, když mám tuhle práci a pracuju sám na sebe, tak je to prostě o něčem jiným. A člověk možná nemá tak tu potřebu se seberealizovat tím natáčením, což je ale chyba, protože natáčení je něco, co mi chybí a čemu bych se rád dál věnoval. Tím druhým důvodem jsou šneci, které nevidíte, ale jsou tady. Jak asi víte, tak já mám dva šneky, dvě oblovky, to jsou ty obří africký šneci. A starat se o ně jako v pohodě všechno, ale 10. května prostě moje oblovka Bruce onemocněl, měl vyhřezlý vole a já jsem prostě o něj víc pečoval a zase to zabralo víc času. A musím říct, že minulou sobotu už jsem si myslel, že to má za sebou, protože ztratil de facto strašně moc vody a scrknul se zhruba na třetinu, ale zatím je to šnek bojovník a ještě pořád je mezi náma. Hele, já vím, že to není pes nebo kočka nebo nějaký prostě zvířecí mazlík, ke kterému si vybudujete až tak hluboký vztah, ale prostě jsou to moje zvířátka a tak se o ně starám. No a tím třetím důvodem... je narkolepsie. Ale musím říct, že tu docela zvládám a v poslední době jsem si ani nevšiml, že bych měl nějaký záchvaty. Ale to hlavní poselství tohohle videa je, že vy všichni, kteří máte rádi Lukyhlovo filmové okénko, tak prosím, mějte ještě trošku trpělivosti, protože video určitě bude a já se pokusím, aby opravdu bylo co nejrychlejš, abych ho nemusel publikovat někdy na konci června, protože to už je nesmysl, když už tak dlouho žádný nevzniklo. No a někteří, kteří sledují neanonymní alkoholiky, hlavně teda komentáře, tak už vědí, na jaký film to bude, ale já vám to teda prozradím, budou to Babovřesky 3. Protože už chci uzavřít tuhletu šílenou trilogii. A věřte mi, ten film je dost drsnej. A když ono tomu říkat film, je takový trošku pofidérin. Ale to už je z tohle videa opravdu všechno. Tak se zatím mějte a čau. A já jdu makat na tom, na čem mám. Čau.